Dobrý den, já jsem Adam Šeblík a jsem moderátor televize Break. Toto bude takový informační malý úsek, aby jsme vám ukázali, co je vlastně televize Break. Televize Break... Co mi jde tam? Kdo mi teda upraví sakra, ne? Pojďte sem někdo. No, neříkej nám. Tak to už natáčíme. Já jsem Šimon Stehlík a jsem tu za zástup neschopného moderátora Adama Šebelíka. Tento moderátor bohužel neuměl uvést naší televizi. Naše televize bude o tom, je to vlastně školní projekt, který se má zajímat o okolí školy a dalších míst, jako je třeba chodoubní a takovéto věci. Budeme také natáčet další skeče a vtipné scénky a samozřejmě také počasí, na to se můžete vždy těšit. Každý týden, možná každý měsíc, já nevím kdy, ale bude to každý měsíc. A těšte se, dejte ohlasy do těch komentářů, chci tam vidět ten hype. Dejte tam ty lajky nebo dislajky, já tam chci ten hype hned teď. A veselé Vánoce. Tak se počkáme. Už je tady. Je to Šimon. Děkuji, že jste přišel. Zdravím vás, děkuji za pozvání. A co byste si třeba přál takhle k Vánocům, když už to jsou vánoční trhy a týká se to Vánoc? Tady. No, auto, pochopil jsi správně. Takže ahoj, vítám vás v televizi Break, já jsem Zuzka Plášilová a dneska tady je se mnou Michal. Michal, za nás jíme! Dobrý den. Takže, jak se těšíš na Vánoce?